A po počasí se teď zaměříme na českou politickou scénu. Nad ní totiž v posledních týdnech visí mnoho otazníků. Mohou za to kauza dozimetr a také údajná korupce v pražském dopravním podniku. Zákonodárci ale také diskutují o zmírnění dopadů zdražování na peněženky Čechů. Naším hostem je předseda hnutí ANO, poslanec a bývalý premiér Andrej Babiš. Dobré ráno. Dobré ráno. Pane poslanče, tak jak se vám stávalo a v kolik vůbec stáváte, když už nejste premiér, dřív jste stával dřív než Kohout za Kokrha? Kvůli vám jsem dneska stával v 5, když jsme včera se vrátili pozdě z našeho výjezdu v Karolanském kraji. My vám za to děkujeme. Pojďme na ta vážnější témata. Větším tématem je drahota v Česku. Diskuze se teď vede o takzvané speciální sektorové dani pro energetické společnosti. Je to dobrá cesta? Tak problém je právě, že se vede diskuse, že tu vládu nikdo neřídí, že není akční, že pan premiér nerozděluje úkoly, neříká přesně ministrům, co mají dělat. Takže ano, to je nějaký zdroj peněz, ale tato vláda vlastně se nestará o zdroje peněz. Má 2000 miliard Evropské unii, teďka včera rozhodli, že ČES si vemou jenom 18 miliard, je to jenom o 20% víc než v minulém roku, přitom ten ČES má o 300% vyšší zisky, takže oni ty příjmy neřeší, oni stále opakují tu lež, že jsme zadluženi a že ty finance jsou v rozvratu, co není pravda, protože jsme šestá nejméně zadlužená země v Evropské unii. A byl byste pro sektorovou daň tedy? Určitě ta situace si vyžaduje nějakou akci, některé státy to dělají, pokud vím, teďka to dělá Maďarsko, no a ty zisky energetických společností jsou extrémní, podle mě i zisky rafinérie jsou extrémní, no a samozřejmě naše banky. Nejhorší guvernér konečně už, aby skončil, teďka 36. ještě na závěr poškodil navýšením sazby, takže lidi, mladé rodiny můžou zapomenout na hypotéky. Hypotéky klesly o 60%, základní sazba je 7%, poškodí to všechny, takže velice špatná kombinace. Ta sektorová daň jako taková, protože objevují se různé reakce, někteří říkají, že to je populistické řešení, jiní se stěžují na to, že to bude diskriminační. Tak jak by to v té praxi dle vás tedy mělo vypadat? Jak by měla být samozřejmě nastavená? By to mělo být časově omezené, v Maďarsku to mají na 2 roky a samozřejmě ten stát vidí u vlastních společností, jak to vypadá se ziskem. Stát má Čepro, to jsou pohonné hmoty, stát samozřejmě má ČES, tam má velký podíl, takže ano, i experti, jako i dokonce pan Kalousek o tom mluví, takže i ty pravičáci o tom mluví, my jsme daně vždycky znižovali, ale já myslím, že ta situace se skutečně vyžaduje diskusi, pokud vláda není schopná si zabezpečit ty zdroje, aby lidem pomohla, a zatím to nechce. Pane předsedo, vy hned, co jste přišel, tak vás tady zaujalo to panorama Prahy. Říkal jste, že tam je Pražský hrad, no a vy tu kandidaturu ještě nechcete oznámit, ale Miloš Vystrčil už oznámil ten termín, tak proč až 4. listopadu, až ten poslední termín? No, no to vypadá, že pan Vystrčil je přesvědčený, že budu kandidovat, protože samozřejmě to vyhlásení je kvůli Babišovi, jak tady všechno oni řeší, oni bez Babiše nevím, co by dělali. Protože standardně se to vyhlasovalo koncem srpna a logiku by mělo to, že když teda termín je 8. listopadu, tak od 8. listopadu by měly začínat ty náklady. Jestli já budu kandidovat nebo nebudu, skutečně nevím a oznámím to na poslední chvíli a oznámím to pravděpodobně buď 3. nebo 4. listopadu, to je pátek a nějaká reakce bude, takže uvidíme. Takže já dělám kampaň pro hnutí ANO. Navštívil jsem 74 míst, budou volby, v komunální volby a bude samozřejmě senát, takže dělám kampaň, ano, jsem předseda hnutí, chodím mezi lidi, vždycky jsem chodil, nikdy jsem se nebál. Ale vy jste zmínil už ty náklady a mě by zajímalo, jestli, protože tam jde samozřejmě o to, kolik utratíte za tu kampaň, na tu prezidentskou můžete 40 miliard. Mě by zajímalo, jestli vy si založíte ten transparentní účet, protože ten musíte mít jako potenciální kandidát, který jak si platí za svoji prezentaci podle toho úřadu pro hospodaření politických stran. Musíte mít 5. července ten transparentní účet, tak založíte si ho? Ale já nejsem kandidát na prezidenta, takže já se musím poradit s právníky, pokud by jsem se stal kandidátem, pokud bych to oznámil. Ale zákon nezná tenhle termín. No ten zákon je děravý, ten zákon je děravý a zákon nedomyslel různé situace, takže to, že pan předseda Senátu s tím pospíchá, je evidentně jenom reakce na to, že teda
já dělám tu kampaň pro hnutí a všichni to berou jako prezidentskou kampaň. Není to prezidentská kampaň. Nemluvím o tom, že kandiduju na prezidenta. I naši voliči říkají, abych nekandidoval, abych byl znovu premiér, ale samozřejmě voliči rozhodli ve volbách, takže máme premiéra, který sice neřídí tu vládu, je neakční, ale je to tak a volby rozhodly. Podle čeho se rozhodnete nakonec? No, tak těch faktorů je strašně. Bude to vaše manželka, nebo? Nerad rozebíral tady nějak moc. No, mohl byste. Dobře, povídejte takhle po ránu. Ne, tak já myslím, čistě teoreticky. Pro mě je důležité, že jsem založil hnutí, které teď vlastně má 10 let existence, že nám všichni předpovídali, jak to bude jenom nakrátko a že jsou tam další lidi, kteří vlastně budou pokračovat v tom projektu zakladatele, to jsem já a já už víceméně pomalu se loučím s politikou, takže je tam paní Schillerová, to to strašně baví ve sněmovně. Co to znamená, že se lidma pomalu loučíte? No tak já samozřejmě jsem oznámil, že už nebudu kandidovat do parlamentních voleb, takže já pokud bych ještě zůstal v politice, tak by to bylo ta kandidatura na hrad, ale v této chvíli to skutečně nevím. Nicméně čistě teoreticky, kdybyste tedy opravdu zvažoval kandidaturu na prezidenta, tak kdo by byl pro vás opravdovým soupeřem? Byl by to generál Petr Pavel, nebo jsou tam další kandidáti? Ne, tak pan Pavel mě baví v tom, že on říká, že on by kandidoval proti Babišovi. Tak já jsem si vždycky myslel, že pan prezident, nebo prezident je tam na to, aby zastupoval zájmy České republiky, aby zastupoval zájmy českých občanů, aby nějak spojoval tu společnost a ne rozděloval, takže já myslím, že prezident by měl kandidovat s nějakým cílem a u pana Pavla, jak jsem se dozvěděl, jeho cíl je kandidovat proti Babišovi a možná ostatní to mají taky tak, ale Babiš nekandiduje, takže zatím asi má špatný program. No třeba má pan generál Petr Pavel pocit, že vy jste právě proti těm zájmům těch českých občanů, tak co by podle vás měl teda prezident lidem nabídnout, co byste mohl nabídnout vy, máte už v tom jasno? Samozřejmě, já mám za sebou práci jako ministr financí, která byla celkem úspěšná, přebytkový rozpočet a tak dále, snižování dluhu, no a jako premiér. A to všechno jsme sepsali, takže rozdávám tu knížku Může za to Babiš a tam je ta statistika, co všechno naše vláda, která měla smůlu, protože 2 roky bojovala proti covidu a zachraňovala životy našich lidí, jsme udělali jsme toho strašně moc a byli jsme akční, teďka je krize. Ta vláda nepracuje. Oni se tváří, že pracují ve středu, vysílají signály, stále něco zvažují. No ale to moc krize. Nebudete dělat, paní redaktorko, když byste byl prezident, tak když to nebudete moc dělat tyto věci přece. Ale ano, ale kdybych byl kandidát, tak já na rozdíl od těch ostatních, kteří to berou jako vrchol kariéry, mám co nabídnout. Ty ministři, kteří jsou ve vládě, to je jejich vrchol kariéry. Oni víc už nedají. A třeba se podívat, kdo co má za sebou v životě. A já myslím, že bych nikdy do politiky nešel, pokud by tady ty naše tradiční strany nebyly zkorumpované a proto jsem založil to protikorupční. Takže jako vrchol své politické kariéry vnímáte to, že byste mohl být prezidentem České republiky? Tak pokud bych kandidoval a stal bych se prezidentem, tak by to byl vrchol politické kariéry, ale to není a nikdy nebyl můj životní cíl. Dobře. Tak pojďme opustit prezidentskou kandidaturu a pojďme změnit téma. Kauza Dozimetr, to je teď kauza, která hýbe českou politickou scénou. My, když jsme spolu mluvili naposledy a ptala jsem se vás, jak jakožto opozice budete reagovat. Je to 10 dní zpátky, říkal jste, že se nebudete snažit vyvolat hlasování o nedůvěře vládě s ohledem na předsednictví České republiky v Evropské unii. To pořád platí, nebo s tím, jak vyplývají na povrch nové informace, se ten váš postoj změnil? Ne, tak my nechceme poškozovat jméno České republiky v zahraničí, už to poškoduje to vlastně to, co se děje ve vládě, i ten kvázi ten bruselský vlastně deník Politico to kritizovalo a já jsem byl v Bruselu ve čtvrtek a byl jsem na zasedání politické frakce Renew Europe, kde jsem i potkal francouzského prezidenta, předsedu Evropské rady a dalších. A v Bruselu oni nevědí, co chce Česká republika. Ty naši ministři vůbec tam nechodí do toho parlamentu, někteří se ani nedomluví.
Takže jak chtějí to řídit, myslím, že jejich představy o předsednictví jsou takové zvláštní. My jsme na tom pracovali 3 roky, jsme to všechno připravili, bude krásná nová zahrada na úřadě vlády, nová zasedačka vlády. To je všechno krásné, ale ta vaše tedy reakce, krásný, ten dám room, se na tu kauzu dozimetr, to, co se děje na české politické scéně, budete nějak reagovat? Je to skandál, bude mimořádná schůze, já už jsem v Čau lidi, doufám, že to sledujete každé pondělí, 21. března říkal, že je to organizovaný zločin. Krejčířův kumpán, pan Rédl, založil s panem Gazdíkem a Polčákem tento organizovaný zločin a dotáhli to do perfekta, když teda dokonce tam máme i kokain. Takže pane se dozvěděli, je potřeba říct, že pan Gazdík figuruje v té kauze jenom v tom spisu, ale není nijak... Musíte navštívit Zlínský kraj a tam vám ty lidi řeknou, jak to je. Oni to všechno znají. A oni ten organizovaný zločin vyvezli do Prahy. Vždyť na těch odposleších říkají, jdeme do Prahy, tam můžeme krást. Ve Zlíně už asi rozkradli všechno, no tak proč by nešli? Nechme to na posouzení policie, tyto dohady a závěry. Ano, někteří opoziční politici totiž poukazují na to, že se říká, kdo se v kauze Dozimetr v minulosti s kým stýkal, kdo si s kým telefonoval, například bývalý politik Miroslav Kalousek na svém Twitteru v této souvislosti uvedl, cituji, nemělo by zapadnout, že Andrej Babiš se léta stýkal s Krejčířem, Mrázkem, Pitrem a rozhodně to nebyl větší charakter než oni sami. Konec Ježi, citace. Ale to bylo večer. Říkáte na to, takové přirovnání? To bylo asi večer, zase pan Kalousek asi měl nějaký hezký večer. Já jsem pana Krejčíře v životě neviděl, prosím. To jsou všechno lži a nechápu, proč to ten pán jako říká. Jaký bude tedy váš další postup? Paní Schillerová řekla v kauze Dozimetr. Paní Schillerová řekla, že budete vyvíjet politický tlak na to, aby odstoupil ministr vnitra Vít Rakušan. Ten ale také v kauze nějak nefiguruje. Ale třeba se podívat na jeho působení v Kolíně, jak to tam řešil, na ty sponzory z Kypru, na ty advokáty, stále třetí zájmu. Není obviněný, ani obžalovaný. Není, no samozřejmě, tak ten polistopadový kartel funguje společně, tak oni společně tady jsou, společně dělali kšefty, takže my do toho nepatříme, já jsem do toho nezapadl, proto udělali Lex Babiš, takže pan Rakušan věděl 2 roky od paní Marvanové, co se děje v Praze a nezasáhl, takže on těžko se z toho může nějak vymluvit. Domluvil policejnému prezidentovi, aby rezignoval, to je taky jako zvláštní, ještě nebyl ani ministr, takže já myslím, že je to jasné a pan premiér to kryje, místo toho, aby zkrátka aspoň zařídil, a myslím, že stán by neměl být ve vládě, protože skutečně těch kauz, co oni mají, je strašně moc, ale pan premiér to kryje a všichni se plácají po ramenech a říkají, jak je to všechno krásné. Dobře, tak pojďme od těch průšvihů stanu zase pěkně zpátky k těm vašim průšvihům. Už 12. září se totiž byste měl se postavit před soud, protože soud se bude v rámci veřejného slyšení zabývat kauzou Čapí hnízdo. Tak co? Tak přijdete, jak se k tomu postavíte? Viděl jsem pana Rakušana jako ministra, který vlastně tady a všichni, většina politiků těch koaličních se snažili ovlivňovat a vyvíjet tlak na ty nezávislé orgány, které doufám, že jsou nezávislé. Ono to kauza Čapí hnízdo vždycky přijde před volbami. 2017 je taková náhodička. Pane poslanče, samozřejmě každý rok jsou volby, takže... Ne každý rok, 2017 přišla kauza. No ale teďka v posledních letech jsou po každé nějaké volby. Nerozumíte tomu, co já vám říkám, před volbami klíčovými. Jo? Sněmovní volby 2017, nemala ta kauza poškodit. A teďka samozřejmě, takže ten soud tam... Před volbami to bude zase hlavní téma. To no a mě zajímá, Česká televize. Potkáme se tam 12. Česká televize, určitě. Česká televize, která vysílala vždycky všechno a teďka už přestala vysílat i zasedání sněmovny, aby občané nemohli slyšet, co naši říkají, no tak ta bude mít zase žluté, všechno bude žluté, všechno se bude vysílat. Vždyť je to směšné, paní redaktorko, kdybych nebyl v politice, tak byste v životě o Čapím hnízdě neslyšeli. Ta firma na tu dotaci měla nárok, ano, tu dotaci schvaloval a kontroloval, ne, schvalovali Bendl, ODS, kontroloval Kalousek, Langšádlová. Pracuje tam 90 lidí, odvedli 400 milionů do veřejných rozpočtu. Pane poslanče, půjdete to říct osobně k tomu soudu? Nikdy to nic nevydělalo, nebyla žádná korupce, takže je to všechno účelové a je to jediná kauza,
polistopadového kartelu si vzpomněli 2016, kdy jsem odmítl se Sobotkou dělat kšefty a šel za Kalouskem, udělal Lex Babiš, no tak Čapí hnízdo, tak se tam chodte všichni podívat. Tak tam je pouč, tam chodí a jsou nadšení. Pane poslanče, půjdete je tam nainvestováno 1,1 miliardy, prosím? Půjdete to říct osobně k tomu soudu, můžeme očekávat, že tam přijdete půjdu, osobně. Jako, no, určitě. Vy jste zmiňoval právě ještě Víta Rakušana, my můžeme zmínit ten jeho včerejší tweet, kde odkazuje právě na kalendář s datem 12. září a doslova cituji. Pan Rakušan je asi zoufalý, protože pokud ministr vnitra ukazuje nějaký kalendář a ukazuje, že 12. září. No na druhou stranu vy jako opozice tvrdíte, no škoda, že hnutí stane organizovaný kalendář, zločin, ale vy když... sám jste trestně stíhaný. Tak ano, ano. Není účelově, to trošku paradox? Účelově, to je účelové stíhání politického kartelu. To prokáže kartelu. Soud samozřejmě. Politického kartelu, já jsem nikdy nic neudělal. A proč pan Rakušan neříká o panu Půtovi, který už měl ten soud a kde se v odposleších prokázalo, že zkrátka je tam korupce a dokonce nechal sledovat politické soupeři. Takže proč to neukáže? Ukáže pan, jako, ukažte mi jeden důkaz. Vždyť od začátku je to manipulace. Zatáhli do toho moji rodinu, nejdřív bylo 13 obviněný, nejdřív jsem byl organizátor, potom jsem byl spolupracovník, nevím co všechno, tak je to celé nesmysl, celá ta žádost je nesmyslná. Je to vymyšlené, vyšetřoval to policista Kmotra, všichni to vědí, ale jasně. Necháme tak... to tedy na soudech. No, na soud. Pane poslanče, pojďme na závěr, odlehčená otázka. Už zítra vlastně začínají letní prázdniny, co vy a léto, kam míříte na dovolenou? Já půjdu týden na Krétu. Na Krétu. A jinak budu v Čechách. Budete taky jezdit s karavanem. Karavanu. Taky. Dobře. Pane předsedo, děkujeme, že jste byl hostem Nového dne a přejeme hezký zbytek středy. Děkuji za pozornost. Na shledanou.